Zdravím vás, milí botanici, u dnešního videa. Dneska to video bude o tomto papíru, o tomto archu papíru. Protože mi fakt, jak někteří ty semínka posílají zabalený a já jsem si říkal, že teda udělám video o tom, jak nejlíp zabalit semínka. Vytočilo mi to teď prostě u té Darwinian, jak jsem objednával od nich ta semínka, i když strašně levná, tak přesto s tím byla taková drbka. Oni si ty obálky lepili a slepovali je nějakým lepidlem a samozřejmě prostě ta semena jsou drobná, takže na tom lepidle se chytnou. To nemyslím nějak zle proti ním, oni jsou asi jinak strašně fajn, já je teda neznám prostě, ale snaží se, prodávají to za pár korun a asi to vždycky jako myslí strašně dobře, jakože to udělají co nejlíp, ale přitom ono to v podstatě jde udělat úplně jednoduše, ta obálka na ty semínka. Takže já vám ukážu, jak to dělám já a jak to dělá většina normálních lidí. Buď to si koupíte obálku pro sběratele známek ve filatelistických potřebách, což je jedno z těch jednoduchých a rychlých řešení, anebo si tu obálku vyrobíte. Jsou to klasický psaníčka, který asi zná každý ze školy, ve kterých se dílovaly semínka trávy. V nich budeme dílovat masožravky. Takže takhle vezmete papír. Mělo by vám to vyjít v podstatě jako kdyby na šest těch psaníček, těch obálek. Já to neudělám úplně přesně, mě tady prostě zavazí ta kamera, takže se na to nemůžu nahnout. Ale tak nějak zhruba. Takže si ho takhle jako kdyby rozpulíte. Roztrojíte teda, pardon. Pak ho rozstřihnete. Kouknu si, stříhám na kameru. Dělám to samozřejmě úplně ne přesně, protože kontroluje si sem záběru, zavazí mi tady ta kamera, ale vy si s tím určitě vyhrajete. Tak a teď, přátelé, z toho potřebujete udělat čtverec. Takže to takhle přehnete. Zhruba. Tím získáte stejné poměry stran. Takhle to ustříhnete. Tuhle část nevyhazujete, jste si uděláte další psaníčko. A máte čtverec. Takže vidíte, že máte čtverec. Teď ten čtverec zase složíte zpátky a uděláte z toho takový origami. Potřebujete z toho udělat obálku do písní. Ta obálka bude vypadat takhle. A takhle by se vám rozbila. Takže vy vezmete ten jeden rožek a takhle ten rožek zasunete do toho druhého. Tak a to je celý. Máte psaníčko. Takhle to můžete uťapat. A v podstatě to drží. Bez lepidla, bez izolepy. A teď jak tam ta semínka dostat? Vezmete tu střížku. Strčíte tam svůj mocný prst. A v podstatě si to tak rozevřete. Teď naplníte to těma semínkama. Těch masožravek a jim tilancí a jim čeho ještě, třeba kaktusů, co pěstujete, to je jedno. Zaděláte to. Nejlepší je sklepat ta semínka prostě takhle jako kdyby prstem dolů. A teď to takhle ohnete, abyste měli v podstatě tu střížku zarovnanou s tím dnem. Takhle jo. Takže z toho uděláte takový domeček. Teď vezmete tu střížku takhle si bokem zasunete do toho dna. Zase to uťapete prstama. A máte v podstatě úplně jednoduchou, rychlou obálku na semínka. Já ji mám takovou neforemnou, protože to dělám fakt v blbých podmínkách. Ale když si to uděláte místo nůžek, můžek použijete řezačku, budete nad tím moc sedět na hnutí, že na to uvidíte, co děláte, tak to bude nádherný psaníčko. Vezmete si tušku, napíšete název kytky, třeba rosnatka. Tak. A když to posíláte poštou, tak potřebujete ještě dealerák. To je takový ten sáček s tím uzávěrem. Takže to dáte do něj. Zaděláte. A máte to. Můžete tam těch psaníček samozřejmě dát víc. Do toho dealeráku se to dává z toho důvodu, kdybyste to posílali v obálce nebo s kytkama, tak aby vám to nezvohlo. Takhle to prostě ošetříte. Někdo do toho dává ještě takový ty malý pitlíky s tím silikagelem, ale to je prostě zbytečný. Koupíte je jinak na AliExpressu za pár halířů, za pár korun. Tak někomu to přijde, vytáhne to, udělá jednoduše to, že to takhle vyndá z
toho dna, protože už ví, že to bal chytrý člověk a že to psaníčko prostě je takhle složený. Rozevře to a má tam semínka. A může jenom je takhle vyklepat, může to prostě bez obav takhle rozdělat a udělat to, že to z toho rovnou bude takhle vysévat. Nemusí se prostě s tím mrdat s pinzetou, namáčet to někde, nelítá to někde, protože tam není statická elektřina. Takže to je celý. Já jsem to udělal z obyčejného kancelářského papíru do tiskárny. Vidíte, že si jich fakt můžete prostě z toho udělat, dejme tomu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale botanici můj nejmilejší. Ono to jde udělat i z pečícího papíru nebo z pauzáku a je to ještě lepší, protože se s tím líp manipuluje, není to takový tlustý, nemůžete ta semínka zamáčknout. Takže doporučuji, pokud máte, nebo máma, nebo někdo, prostě přítelkyně, žena, pokud má pečící papír, tak ji ho šlohněte. A kdyby ho hledala, tak řekněte, že o ničem nevíte, jo, samozřejmě. A balte to do toho. Můžeme si to na zkusku zkusit udělat taky, že? Tak. Přihnem. Kus toho papíru. Chce to tu řezačku, ale nebo ostrý nůžky. S tím nebudu teda nějak jako příliš srát, nebo jak se to říká. Tak, dělám si zase ten rožek. Takže dělám rožek, přátelé. Kontroluji to na kameře, jestli to tam je v záběru, nebo není. Vypadá to, že to tam je. Tak. Takže zase z toho mám udělaný teda takový tak jako kdyby čtverec. Vezmu ty rožky a dělám to samý. Skládám je do sebe. Tak, teď jenom takhle srovnám. Tak. Měli by končit v podstatě jako kdyby v sobě. Že by se měli sakra, dotýkat v podstatě tady ten roh by měl končit tady a tak dál. A ta psanička můžete dělat různě velká, nemusí být prostě takhle obrovský, můžete si nadělat i menší. Zase to přehnu k té střížce. Zadělám. Mám hotový psaníčko. Mně ten pečící papír nebo ten pauzák přijde lepší, prostě se s tím líp manipuluje a líp se z toho pak ta semínka dostávají. Ale můžete použít i ten klasický papír, to prostě nebude vůbec špatně, bude to dobře, pokud to nedáte do nějakého slepeného, do nějaké slepené obálky nebo do nějakého sáčku. Tak a teď zase tuhle obálku celou můžete dát takhle do toho sáčku, zazipovat a poslat. Takže jsme si přátelé ukázali, jak dělat psaníčka. Takže je používejte, posílejte v nich ta semínka a pokud byste měli nějaký námět na další video, dotazy a tak dál, klidně napište. Já doufám, že video bylo pro vás přínosné, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete přispět na chod kanálu, je tady číslo účtu. Můžete video olajkovat, sdílet a já se těším na viděnou příště. Mějte se krásně.